1. září 1939 rozpoutal Hitler největší válečný konflikt v dějinách. Napadením Polska začala druhá světová válka. Bořivoj Hittich se narodil 21.5.1938 v malé obci Terešov u Vyškova. Tak tam jsem prožil válku. My jsme byli schovaní v krytech, tam blízko Terešova byla taková zmola, čili úval takový, a tam byly vyryté kryty, asi pro 10 rodin. Tak jsme si vždycky, jak letělo, až to byly rakety, tak jak jsme to slyšeli, tak pát sebou do té řepy. Konec války poznamenal i vztahy mezi obyvateli Terešova. Co si vzpomínám, jeden takový hodně zatvrzelý Němec, který to byl nacista, tak dělal to, co udělal Josef Goebbels. Měl 4 děti, tak je taky zastřelil manželku a se až věděl, že by dopadl špatně. Tam byla polovina občanů té obce německá. Ty vztahy se strašně zhoršily. Dokonce tam to došlo k tomu, že sousedy, který znali, tak museli jít z domu ven a hnali je do Vyškova. Čeští lidé se tomu postavili velice špatně. Bořivojův otec byl sedlákem a proto byl později komunistickým režimem prohlášen za kulaka a perzekuován. Bořivoj navštěvoval základní školu v Terešově a druhý stupeň ve Vyškově, kde taky v 15 letech nastoupil na střední hospodářskou školu. Tak šel jsem pracovat do spořitelny. Tak jsem docházel do styku s veřejností. A to se některým papalášům s odpuštěním nehodilo. Vzal jsem za to, co se dalo, tak jsem šel dělat havíře. Byl přeškolen na dělnickou třídu, takřka. Ano, tak jsem si troufnul, že bych mohl jít do školy, na školu vysokou báňskou do Ostravy. Zde ho jeho kádrový profil dostihl a byl vyloučen, ale díky známému se mohl vrátit ke studiu a školu úspěšně dokončit. Já jsem dostal umístěnku do Rosických uhelných dolů tady u Brna. Tam jsem byl zaměstnán jako zpočátku kodulní technik. V roce 1966 se seznámil se svojí budoucí ženou Irenou. Společně se přestěhovali do Brna, kde si postavili dům a Bořivoj nastoupil na místo báňského inspektora. Nyní má 2 děti a 8 vnoučat. Sám říká, že si nemůže na nic stěžovat. Co je pro vás nejdůležitější? Pokud bychom byli vzájemně tolerantní a ne každý hleděl jenom, jak se říká, uhrabat co nejvíc, tak já myslím, že by ten svět nemusel dopadnout špatně.